Ahoj, ahoj, moje jméno je Marty a vítám vás u mého prvního videa, a to na hru Minecraft. Samozřejmě každý youtuber musí začít hrou Minecraft, to už je prostě v dnešní době povinnost. Takže, proč vůbec natáčím? No, hodně lidí mi říkalo, že mám taky zkusit něco natočit, že mi ty videa jdou a že mám na to docela talent. No, moc jim nevěřím, tak to zkusím natočit a uvidím, jaká bude odezva. Takže, už to nebudu protahovat, rovnou se pustíme do hraní. Já už jsem si tady pro vás připravil vygeneroval svět, ať to nemusí tak dlouho načítat, že? Tak, jsme někde v lese. Co uděláme jako první věc? Jako první věc bychom si měli nakácet dřevo. Kácíme dřevo. Pořád kácíme dřevo. Pořád kácíme dřevo. Už bude pokácený celý strom. Tak. Vyrobíme si stoleček. Tak a ten plácneme třeba, kde uděláme bejvak. Tak, kde uděláme byt? Dům. Samozřejmě dům, ano. Tak třeba tady. Tak. Uděláme si truhlu. Tak, co nám ještě chybí? No, myslím si, že nám chybí pec. Takže bychom si někde mohli začít dělat doly, že jo? Ale jestli budeme chtít doly, potřebujeme, krumpáč, samozřejmě krumpáč. Tak, to si tady uklidíme. Tak, to si tady ještě upravím. Tak, a začneme třeba někde tady. Je? No, vidíte, rovnou tady máme nějakou jeskyni. Tak, tu něco je. A, lava. Tak tam má nejdu. Takže nakácíme. Ježiš, já jsem blbec. Nakopeme si nějaký cobblestone. Ať máme z čeho craftit. Tak. Ještě něco by to chtělo nakopat. Tak. Máme něco nakopané, tak, co bychom udělali teďka? Tyjo, začátek hry, já už nevím, co bych dělal. Tak. Můžeme si třeba si můžeme udělat lepší krumpáč. No, můžeme si udělat více těch nástrojů, že? Takže si uděláme nějaký krumpáč. Ježišmarja, to zase dělám. Tak, teď si uděláme sekeru, lopatu a ještě by to chtělo meč. Takže si natěžíme nějaké dřevo. Tak, v dnešním díle bych chtěl samozřejmě postavit nějaký ten skromný příbytek, na trochu jídla, po případě něco natěžit, jo? Nějaké kameny. Tak tohle bych chtěl určitě dneska stihnout. Pokud se mi to podaří, že jo? Tak. Máme dřevo. Z dřeva si uděláme styky. Styku a cobblestone si uděláme meč. Tak. Uklidíme. Tak a teď si natěžíme ještě nějaké dřevo. A začneme stavět dům. Sapling, no to nepotřebujeme. Jenom kácet a nebudu zasazovat. Haha, to je ďábelský pán. Je, jabko. Je naše první jídlo v Minecraftu. Počkejte, to nesežeru. Ještě nemáme tak ubraný hlad. A by mě zajímalo, jak to video bude ve finále vypadat. Doufám, že bude aspoň trošku koukatelné. Tak já jsem takový ukecaný, že jo. Já furt říkám, že jo. To je problém. Měl bych se nějak omezit.
strašně ukecaný, ještě kecám blbosti. Tak. A máme dřeva. Si postavíme úplně hezký bejvák. Dobře, tak. Můžeme to dát tak. Tady, tu. Máme nějaký menší, nepotřebujeme nějaký velký. No, když jsi tady, tak to zabiju. Tady máme ještě dřevo. Jablko. První bug Minecraftu. To nám to začíná. Dobře, tak, doděláme to tady. Chci to tak velké? Nechci to tak velké? Mám pocit, že to chci takhle velké. Máme to takhle velké. Tu máme hodně místečka. No, co s tou dírou? Nic s tou dírou. Vždycky takhle přejdeme. Tak. Co nám chybí? Dveře nám chybí. A dveře uděláme trošku netradičně. Ne, netradičně, co zase kecám. A jen tak dáme dveře. Třeba tady. Tak. Uklidíme si něco. Tak a teď by to chtělo pec. Kolika pec? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A já mám 6. Takže jdeme si něco natěžit. Tak zatím to je jedno, kde to těžím. Stejně pak budu dělat nové doly. Teď to jenom, jak bych to řekl. No prostě tady něco vykopeme, no, nebudeme to řešit. Tak. OK, to by stačilo. No samozřejmě nám to nebude stačit na celou dobu, jo? Ale na nějakou chvilku by to stačilo. Tak, uděláme si pec. To si dáme třeba tady. To si předěláme do místa tu. Vezmeme si nějaké to dřevo. O jedno. Tak. Základ Minecraftu. Hotov. Ne, samozřejmě si dělám srandu. Tak, zase tam mám celé porach od sebe. Takže tak, masíčko si vezmeme, tu si dáme dřevo. Aha, že budu to topit. A zase jsem řekl, že jo. A furt říkám, že jo, to je můj zlozvyk prostě. Tak. Teď si musím dělat postel. To je samozřejmost. Aha, mi chybí vlna. Ovečko, pojď ke mně, já ti nic neudělám. No, to je slepice. Dobře, takže slepice by byla. Musíme najít ovci. Marty, hledej ovci, už zapadá slunce. Dělej. Hledej. Tam je. Čujo, ne, já nevedla mého domu. Tak. Dobře. Dobře. Postel. Postel si třeba prcneme tady. Tak, teď by to chtělo ještě hlouče. Že budeme muset přepálit něco, to si dáme tu. Tak, masíčko by bylo. Tak, teď si uděláme nějaké to dřevěné uhlí. Tak doufám, že mi to nic nezabije. To by bylo docela trápný, kdyby mi hned v prvním dílu něco zabilo. Tak papaníčku si dáme tu, to si dáme dohromady. Co se dělá? Tak, teď si to dáme takhle. Tak, je. Pojď ke mně. Tu si dáme jednu, tady a třeba tady posteli. Ještě tady nic zatopíme. Ráno. Tak, máme ráno. To je strašně zajímavé na Minecraftu.
Je tu ráno, po noci je ráno. Ty vole, to jsem ještě nikdy neviděl. Tak, takže bychom tu mohli ještě něco vykraftit, jo. A zase, že jo. Ježišmarja, to je tak strašné. Moje nová hláška, že jo. Na všecko řeknu, že jo. Dobře, tak máme postýlku. No, bych to mohl trošku navízat. Počkat, jsem ženská? Jak to, že jsem ženská? To je o sobě. Zjišťu čím dál tím nových věcí. Čím víc nových věcí, tak, pardon. Dobře, tak boky bychom mohli udělat z normálního dřeva. Já nejsem za tak moc velký architekt. Prostě v jednoduchosti je síla. To je moje motto. Trošku se nám to seká. Dobré. Tak, takže si vezmeme. To je určitě málo, ale to nevadí. Jak to bude vypadat? Když by to bylo jenom takhle. Nebo od spodu. Já nevím. Já bych to nechal takhle. To bude stačit. Tak, ještě si něco natěžíme. Třeba tady ten se mi líbí. Je tak krásný. Tak zase máme málo, ale vůbec to nevadí. Tak, 1, 2. 1, 2. Tak, tady by mělo být sklo. A můžeme to udělat taky takhle, že to okénko bude jenom malé. No, to stačí. Je, trošku uklouzlo. Co to tu je? Postel. Tak, ale máme asi hodně málo dřeva. Co uklidíme? Tak, dneska střechu nestihneme. Protože já bych chtěl točit videa, které mají tak 15-20 minut. Takže tohle stačí, když to děláme jenom takhle. Jsem kopač. Je? Přepísk. Ach jo, to úplně milovničit hodně. Že mi to nikdy nenapadne postavit na té hlíně. Vždycky to musím postavit takhle, abych potom tu hlínu musel dát pryč. Tak. A uděláme to trošku... No, trošku, jak bych to nazval. Trošku prostě neinteligentně. No prostě by to bylo pěkné. Třeba takhle nějak. Myslím, že to úplně stačí. Taková šachovnice. Je? Už nám dřevo. Já budu rád, když dneska dodělám tu podlahu. Ok, já se směju úplně jak uchyl. Je? Ho, jsem frajer. Tak, tu. Prc. Je. Tak to ne. Tak, to je jednodušší. Prostě rozbijem postel. Tak, už to bude. Nebude to. Sakra. No, tak pokacíme tady ty, co jsou tak blízko toho domu. Tak, tu byl ještě jeden, tu byl, tak.
já jsem si zrovna natěžil to dřevo, které jsem nechtěl. Jako, samozřejmě chtěl, jakože ho potřebuju. Ale chtěl jsem to dodělat tím bílým. To děláme jak? Asi takhle. Jo, to je dobré. Potřebujeme břízu. Tak. Je. Tady asi ne. Tak. Chvilka přemýšlení. Ho, máme to. Ne, teď to máme. Tak ještě bychom mohli udělat dveře a ty uděláme asi bílé. Tak, teď se mi to líbí. Ještě by to chtěl možná takhle, ne? Ne, to je hnus. Tam pak dáme na mé bloky skla. Tady uděláme akorát trošku delší tu cestičku. Tak. Je. Zase špatně. Teda tak. Budu potřebovat tohle dřevo. Tak, to by stačilo. Dobře, ještě si uděláme ty našlapné desky. Tyjo, už to je ono. Jo, je to ono. Super. Tak, dneska asi nestihneme tu střechu. Ale nic tam nebrání. Je, taky bug. Ale nic nám nebrání tu střechu postavit v dalším díle. Takže pokud se vám tento díl líbil, můžete dát palec nahoru, popřípadě odběr. Já už to nebudu prodlužovat a prostě děkuji za shlédnutí a budu se na vás těšit u dalšího videa. Čau, čau.